to bude normálně vodoven. Ach jo. Hoši, vy jste šílenci. To bude prdel, no, to bude hodně prdel, dámy a pánové, to bude prostě prdel. Ježíši, vy jste šílení. Fetidik. Ty vole, vy jste šílení. Nebo mě napadlo, že bych v létě mohl zkusit to, ne? Raft. Jmenuje se to raft, ne? Taková ta loďka dlouhá, ty vole, říkám ti, kdyby mě do toho nadspali, tak tam budu jak šprut v šampaňským. Normálně nevylezu z toho. To by byla prdel hoší, normálně by to se mnou zaplulo by to se mnou dolů pod rybník normálně do díry. Běhám tady jak piču z té hře, já vím, já si to uvědomuji, dámy a pánové, že není na co se dívat zatím. Běžím z kopce, to je jednoduchý, kdybych byl v rýdlu, tak se normálně skutálím. Ty vole, kdybych se narval do toho, kdybych se narval do raftu, tak to se mnou takhle zajede dolů jak ponorka a jsem v piči. Titanic 2 v piči. Fety pilou v nesnázích. Budou mě objevovat ty vole ještě staří Římaní potom, ty vole, v 50. století. Kánoj, vole, sorry, do piče, kánoj. Fety, ako močíš bez péra? Úplně jednoduše, jak ve Scary Movie, no má z prstů, z podnechtu. Mám v podnechtu zavedenou hadicu a chčiju z podnechtu. taky mám trošku žlutý, no, ty nechty, ale já nejsem kuřák, to je prostě tím, že jsem špekatý, že já chčiju z podnechtu. Hej, dámy a pánové, stalo se to jenom mně, nebo i vám? Péro nemám, to necháme bokem. Ale... Ty vole, tady bych to... Ty vole, dívej, ne? Nějaký debil tady nechal lístky na Paris Hilton, na Justina. Dámy a pánové, stalo se to jenom mně, nebo i vám? Vysáváš, rozumíš? Vysáváš bordel, koberec. A seš línej, odpojíš ten vysavač a seš línej... Ty vole, u toho, jestli mě někdo viděl, tak se pochcal smíchy. A seš línej jít, vzít tu šňůru z 3 metrů nataženou, dát tu k vysavači a až pak takhle zmáčknout to tlačítko, aby se srolovala dovnitř. Dámy a pánové. Já jsem to nechal daleko, teď na to šlápnu, teď ta piča se nějak takhle vole otočila, teď to jelo a teď jak to vystřelilo u konce, tak mě ta zasraná šňůra, ten konec té šňůry, co dáváš do zásuvky, mě praskla do pravý koule. Říkám ti, že jsem na místě klekl a málem jsem se poblil. Normálně to se stane buď to jenom mě, nebo se na mě dívá nějaký ufouni z vesmíru, jak mě normálně pouchle šňůra od vysavače do pravý koule. Málem jsem se zezvracel, vám říkám. To se prostě stane jenom mně, vole. Hoši, já jsem se fakt málem poblil. To je fakt taková bolest, ty vole. To prostě to